Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Jiří Martínek. Pan Jiří Martínek je široký veřejnosti znám z konkurenčního pořadu nebo z pořadu konkurenční stanice jako člověk, který všechno ví a tak mu přezdívají děda Vševěd nebo já... Doktor Vševěd. Doktor Vševěd. Děda ještě ne. Jo, doktor Vševěd. A musím říct, tak já jsem se podíval na kousky na YouTube a mě, vlastně to jsou tyhle vědomostní soutěže, které... Lidi to mají hrozně rádi, já tomu rozumím, ale mě deprimujou lidi jako vy tam vždycky, co všechno vědí, protože... Proto tam jsem. No já vím, no já vím, proč tam jste, ale mě to vždycky decimuje, protože ještě mám pocit, že jsem ještě blbější, než jak vím, že jsem blbej. A on je to takový zvláštní druh vlastně široko rozptýlených encyklopedických vědomostí. A hrozně by mě zajímalo, jak to jako natahujete do hlavy. Tak to se naučit nedá samozřejmě. To je daný. Proto to je prostě znalosti, tak... které mi vyšly už dlouhodobě. Ne, tak první je zájem. Zájem. To je klíčová věc. Samozřejmě studium. Já mám vystudovaný dva poměrně odlišný, poměrně velmi široký obory. No. Kdyby jak si poměl pracovat podle diplomu. Vy jste doktor přírodních věd. Doktor přírodních věd, ale mám vystudovaný dva obory dějepis a zeměpis. Jako středoškolský učitel bych mohl nastoupit. Ano. Ale doktora mám přírodní věd. Vy pracujete v historickém ústavu, že jo? V historickém ústavu jsem jako historik. Ano. Za to mám to PhD za jménem. Před jménem mám doktora přírodních věd, teda za nejméně přírodovědský obor, který existuje, taky za regionální geografii. A lidi jako vy mě trošku vzrušují a nemůžu se na to díl dívat, protože mě decimuje, že to spektrum je tak široké. Já chápu určitý úzkoprofilový vědomosti dopodrobna, ale tohle to, co máte vy, což působí dojmem, že opravdu to jsou drobnosti, co nevíte, tak na člověka to působí až destruktivně, ale říkal jsem si, on za to nemůže. Tak ono to trochu souvisí s mojí prací. Vlastně to, co mě živí na plný úvazek ve vědě, pořád pracovat kromě věd, tak to je projekt biografického slovníku českých zemí. Aha. V zásadě postupně sepisovaný životopisů všech významnějších osobností, které prošly touhle zemí. Bez ohledu na národnost, pohlaví, obor. Což je ale strašně zajímavý obor, tohle, co říká. Takže vlastně mi projdou průběžně tedy rukama životopisy osobností z naprosto odlišných oborů. Od biologa přes sportovce po herce. Jo, a tím se vám vlastně prolínají ty vědomosti. Samozřejmě k tomu člověk musí dohledávat, nejde znát jenom tu úzkou záležitost, musí asi dohledat souvislosti, doplňovat, ověřovat ta data, protože ty životopisy, které vydávají slovníku, jsou ověřené. Jednak tedy tím, že to kontroluje redakce, jednak každé to heslo má svého autora. Ano, tady je zodpovědný. Vlastně. Je zodpovědný, a který se k tomu hlásí, takže můžete, máte za jistotu, že příslušný životopis napsal někdo, kdo to skutečně něco ví a je ochoten tím jménem za to ručit. Takým, co na nejmenované internetové encyklopedii, to může vlastně každý upozorka upravit podle svého. Já vím, tam si napíše, co potřebuje a to. Ale já jsem koukal, to mě taky zaujalo, že vy děláte takový hřbitovní procházky, nebo co? To je vlastně ukázka toho, co, jak vlastně pracuji, protože akademie věd se snaží popularizovat, jít mezi lid, aby bylo vidět, že ta státní dotace, co nám ji teďka minister financí chce zkrátit, státní dotace úplně nejde na zmar. Ano. A se snaží vlastně ukazovat taky, jakou metodou pracujeme. Pro mě jako člověka, který dělá vlastně biografická studia, kterého zajímají ty osobnosti, tak je občas potřeba informace dohledávat. Ano. Ne o každém člověku se ví, kdy umřel, kdo byla jeho manželka. Ano, ty podrobnosti. Tak dá ty podrobnosti. Ano. No a kde ta data seženete? Při dnešní ochraně přes otvoru zvanou GDPR mám občas nesmí leckdo něco říct. Jo, to je nemůžete pravda. Přijít na matriku a řekli, kde tenhle člověk umřel. A občas prostě ty souvislosti je potřeba dohledávat. No a nejlepším varým místem na tom jsou ty hřbitovy. Většinou jako až na výjimky bývá většinou v pořádku, že ten člověk si na hrob napíše, nebo tomu člověku na hrob napíšou, kdy přesně zemřel. A vy, když děláte ty procházky, tak o čem je děláte? Vy děláte o nějakých zajímavých... Já z toho hřbitova samozřejmě vyberu nějaké zajímavé osoby. No tak mě řekněte něco zajímavého ze hřbitova. No tak, dobře, tak poslední exkurze, kterou jsme dělali teďka v květnu, byly takzvané druhé Olšany. Olšany za ulicí Jana Želivského, vlastně ta
ano. Východní část. Tak tam samozřejmě přes účastníky procházky seznám vlastně, jak by to vznikl, co a jak, a pak jsem je připravil trasu po nejvýznamnější náhrobcích, které se tam nachází. Ano. Tady jsem samozřejmě vybral nějaké zajímavé náhrobky typu, když tam je pohřben třeba František Plánička, fotbalista. No, vidíte. Má vzorně na hrobě napsáno František Plánička, narození umrtí fotbalový brankář, aby se nezapomněl, o koho jde. A pak jsem třeba zjištěno, že na stejném hřbitově je pohřben první český hadži, to je první Čech, který došel do Mekky. Aha. Ten se jmenoval Mohamed Abdullah Brikcius. Jo. Byl to prvorepublikový a později protektorátní novinář. Aha. Úrovně, řekněme, neúplně valné, který ale v roce 1933 přestoupil na islám a podnikl cestu do Mekky. Já jsem měl informace z literatury, kde ten hrob má být, tak jsem ho samozřejmě dohledal podle čísla. Je to vlastně jako úplně prázdné hrobové místo po hřbitově se Břečťanem, bez jakéhokoliv nápisu a hlavně bez kříže, samozřejmě, ty tam nemá co dělat. No. Kromě toho, že máte přehled o všem možném, máte i ohromný přehled o mrtvých. No, je to živý, já říkám, to je sepisování neboštíků. Sepisování neboštíků. Základní kvalifikací pro náš slovník je, aby ten člověk již nežil. Jo. No to je pravda, aby patřil do slovníku. Patřil do slovníku. Jo. Jednak proto, že samozřejmě u žijící osobnosti ještě životopisy nejsou dokončeny. Čeliž se čeká ještě. A ještě samozřejmě může ten člověk leco něco dělat nebo provést. Ano. Provést. Jednak proto samozřejmě existuje nějaká zákonná ochrana osobních dat. Ano, nějaký roky. Která se týká těch žijících. Ano. Zatímco mrtvých se v zásadě informace o tom, kdy umřeli, zákonná ochrana nedotýká. Mm-hmm. A třetím důvodem samozřejmě je jistý odstup, protože přece jenom, když se podíváte na nekrology napsané těsně po úmrtí, tak většinou to byl ten nejhodnější člověk na světě a tak dále. Ano, to je tak. Teď jsem to i odborné zhodnocení, i toho zemřelého přece chce nějakou linii odstupu, aspoň nějaký 5 let. Tak. Prosím vás, a vyrazíte si taky někam třeba také do světa, když jedete na dovolenou nebo tak? Tak snažím se samozřejmě. Jo, a taky tam studujete teda některé jednotlivosti, co vás zajímá? Taky i na hřbitově chodím i v zahraničí. Opět na hřbitově, jo. Ale samozřejmě člověk prostě zprocestuje země v zásadě z hlediska přírody, památek. Ano, no, a tak úplně nemusím ležet u moře. Jo, já, když jsem u moře, tak zkoumám, kde se nachází okolo, která zajímavá historická památka. Jo, kde tam je něco zajímavého pro vás. V tom Dubrovníku jsem samozřejmě neležel u moře, ale prošel jsem si město a byl jsem se podívat i na ostrov Lokrum a dohledával jsem, že v Dubrovníku máme takovou jednu zajímavou českou stopu. Jakou? Před vstupem do historického centra stojí hotel Imperial a to je dílo Jana Kotěry. To je Kotěra tam. To je Kotěra a předtím ještě zjížděla tramvaj, ale ta už tam není. A tramvaj tam překvapivě stavila firma Křižík. Myslím, ono by bylo dobré jet s váma někam takhle. Takže by si vás člověk vzal jako, kdybyste si to připravil trošku, kdybyste věděl, kam pojedeme, že jo? A co, tak padnul jste určitě na nějaký pikantérie v rámci té své práce, který vás samotného museli zarazit, ne, někdy? Tak samozřejmě jako řadu pikantních záležitostí jsme ve slovníku dělali. Na co teda je pro vás takový, jako, co bylo takový opravdu velký překvapení, no, na který jste přišel? Překvapení, který jsem byl, já jsem ho znal dřívějška, ale pro asi valnou většinu lidí to bylo zajímavé. Člověk ve slovníku, který se dožil nejnižšího věku a už tam má heslo. Bylo mu 12 let. Bylo mu 12 let. Jistý Guillaume, to je prosím vás nemanželský syn Karla IV. Karlovi IV. Nestačily 4 manželky, aha, ale ještě měl minimálně jedno nemanželské dítě. Jo. A i toho synka jsme zmínili spíš proto, že jsi měl jako kuriozitu, aha, ale má své heslo, že prostě existoval a u toho je samozřejmě odborně ocitováno, v jaké literatuře se o něm píše. A on je teda nejmladší. Člověk ve slovníku, který se dožil asi nejmladšího věku. No vidíte, když se dobře narodíte, tak jste ve slovníku hned, no. Jistě, panovnice budou všichni, ty, co umřeli někdy panovnice. 16, 17. No ne, někdy se zjistí i po mnoha, nebo po velmi dlouhý době ohromný překvapení, nebo věci, které se dlouho předpokládaly jinak a tak dále, že jo? Pochopitelně. No, To je tak krása toho historického bádání. No jakou další krásu jste ještě objevil takovouhle? Jako myslím, takovýhle překvapení. Jako našli jsme, máte třeba osobnosti, které by asi na první pohled nikomu neřekli, ale třeba to vám bude blízké kvůli filmu. Ve slovníku má své heslo jistý podplukovník Andrej Gazda. Andrej Gazda. Jméno Andrej Gazda jste asi nikdo moc neslyšeli, ale když vám řeknu jeho pracovní zařazení, v letech 53 až 55 velitel oddílu PTP Zelená hora. Aha. Ano, ten člověk je
byl živou předlohou pro majora Halušku. Aha. Švandrlík to nepsal. A to... Černé barony podle osobností, které by neexistovaly. Ano. Ale prostě tam skutečně připodobně skutečné. A to byl tenhle Ondrej Gazda. Andrej Gazda. Skutečně, jak si dal se k němu dohledat kompletní životopis, takže prostě víme, že pocházel skutečně z východního Slovenska. Nebyl to ani Rusín, ani Avar. A byl to klasický Slovák od Humeného. Bojoval napřed za slovenský štát, pak přešel na druhou stranu, zapletl se do povstání, byl raněn, dostal řád. Tohle je zajímavý. A potom tedy se stal tím. Proti Švadrlíkové knížce dvě zásadní změny. Naprvé v době, kdy Velké zelené hoře nebyl majorom, byl pouze kapitánem. Aha. A druhá věc, my máme z filmu zafixovaný jako Pavla Landovskýho, takže pan zátníka. Ano. Ale jemu v té době, když tam velel, bylo asi 35. Jo, takhle vlastně byl. Generaci mladší. A to už měl takovouhle kariéru podivnou za sebou. No jo, tak jako voják. Zapletl se do povstání, byl raněn, dostal řád. Jo, jo. Tak i Andrej Gazda má jaksi heslo vaše slovníku, protože pozitivně víme, že už není mezi námi. Ano. A víme i, kde je pohřben, ale kytka se mu na hrob dát nedá, protože je rozptýlen na rozptýlené loučce. Hřbitova Pardubicích. To je pro vás káza, ty rozptýlové loučky, ne? No, to samozřejmě, jako rozptýlá loučka, to je problém. Ono to dneska obecně je problém, hřbitové chrogyny šetřejí a nechají se na hrob napsat rodina Nováková. Jo, že... To je průšvíš, když oběháte... Jo, oni se stávají takový sklady už v podstatě, no. Jako... Oběháte hřbitov, trávíte na to dvě hodiny pro chápu. To nic není, já tady měl ty ekofunebračky, to bude ještě horší. Ty mluví tak... o kompostu v budoucnosti. Občas si nechají aspoň tam vyvěsit na stromek cedulku, kdo tam zemřela. A lepší případ je s datama. Prosím vás, tak tahle ta vaše práce, ta vás asi ohromně baví, ne? Nebo to je... Ohromně. Jo. A máte ještě něco, kromě toho, že jste tak zabraný do toho svého světa? Tak já normálně funguju. No ne, to já nemyslím nenormálně. To já neměl na mysli, že byste se kvůli tomu nemil, nebo něco takového. Ale ne, jestli máte ještě třeba nějaký jiný hobby, jako kde se odreagujete, nebo tak? Působíte dojmem, že ta práce vás zcela pojme, jako. Práce pojme, ale nemám problém prostě podívat se na film. No, jdete do nebo hospody. Do hospody samozřejmě, no, já samozřejmě. Rád. Ale tam se taky konzultují některé drobnosti, ne? No, taky samozřejmě se dá taky něco domluvit v hospodě. Já už jsem měl i kdysi s autory třeba schůzky v hospodě, to není problém, ale třeba vyrazím na fotbal fandě. Jo, taky. Ne, tak to mě zajímá, protože některý lidi jako vašeho typu jsou pořád v tom, protože to odmítají, tak to asi máte kolegy některý takový. Pochopitelně. Ne? Že jo? Jsou kolegové, kteří si žijí v rozmezí svých 5 let výzkumu a už když se posune někam dál, tak nejsou a nereagují na jména. Já myslím, že kdybych jsem se zeptal v ústavu na jméno Ujfaluši, tak reagovat bude tak čtvrtina lidí. Ne, vidět, jako, co tam je zač teda, no. Ale... No, prostě lidi fungující jiného typu. Jo, jiného typu. Prostě fotbal nic neříká, protože mají zase třeba velký znalosti z kultury nebo ano, z jiných oborů. Nějakýho svýho oboru. Já se snažím fungovat samozřejmě, jak si šířejí, takže jo. Říkám, já s tím sportem problém nemám, tu a tam vyrazím fandit. Jo. Dobře, fandím, a s čím problém máte? Klubu. Řekněte mi, s čím máte problém. Třeba co si blbě pamatujete? Abych se trošku potěšil. No. Já jsem velmi slovy v technických oborech obecně. Jo. Prostě když nastupuji do auta, tak jsem nejspokojenější na místě toho vedle řidiče s tou mapou, které určuje, kam se má jet. Jo, řízení není vaše? Řízení no tak zaplať pánku aspoň něco. A tomu autu ani nerozumím, prostě když se... To bych říkají, vám mohl vysvětlit někdy, no. Porouchané to a to, tak... Ne, takže technika to není technika vaše? Není moje. Šikovnej jste? Taky ne. Zaplať pánku. To nás spojuje, no. Až jako manuálně debilní od narození? Vždycky jsem s tím problém. A... Taky, no, debilní, no, no. Když jsem měl vysvětšit na základce, tak moje vysvětšit na základce byly jedničky, tu a tam nějaká ta dvojka a dole ta výtvarná výchova, pracovní vyučování po trojkách. Trojka, dílny, no. No. Tak no. Pak jsem samozřejmě to našel jistý způsob, jak to šlo a občas jsem to vyměnil s kolegy, to že mi udělal úkol a já za něj referát. Jo, to já taky šmelil v dílnách. A já jsem přežil. On mě dělal výrobek a já mu pak dělal něco jiného. A výtvarná výchova bylo něco podobného. Zase, když po mě chtěl paní učitelka kresli, tak to prostě nešlo. No, to já taky. Sloup jsem dělal takhle, hele, takže to nešlo. Pravda, pak nastala výborná věc v tom, když dneska existují v počítačích kreslící programy, kde se dá smazat nebo upravit, že jo, tak
Ne, s komputerem problém nemáte jako s technikou. Problém nemám. Ne, to já nemáte. Třeba do odborné knížek si mapy kreslím sám. A byl jste někdy třeba na nějakém vyšetření hlavy nebo tak? No tak. Ne, jestli vám třeba neřekli, že máte něco zvětšenýho, laloky nějaký. Nemám vypadat úplně normálně. Teda no, ne, to vypadáte, to já viděl. Aspoň podle... Chtěl jsem najít třeba útěchu, že máte neobvyklý laloky a my, co máme normální, tak nemůžeme mít vědomo, ne, nic. Vám nezjistili žádnou anomálii? Ne, mě když si zkoumali zevrubně, když mě armáda odváděla. No. A nakonec usoudili, že nejsem pro armádu úplně hodný. Vám usoudili, že nejste? A proč? Co jste provedli? Jako? V silný brýle. Silný brýle, no to dneska nemám. Představte si vojáka, který vyrazí někam, ztratí brýle a nepozná vlastně od druhého. Že dělá provokatéra nebo něco takového. No, ne, a tak ale to... byl jsem zkoumán zevrubně a normálně. A jaký máte číslo hlavy? To už nevím. No asi, no klobouk nebo čepici, nebo... No čepice, klobouk, nebo tak, to vy nevíte, jaký máte číslo hlavy? Asi, že nevím. No, bych si to rád přeměřil, já tady ale není to žádná nadnormativní velikost. No to si právě myslím, no to mě deprimuje trošku. Já mám velmi velkou hlavu a je vidět, že to na hovno, no to nevadí. Jiří Martínek! Tohle tady máte. Jo. A vám, pane Martínku, naleju. Jo. Děkuju. Tak, prosím.